Ahoj děti. Stranu nadepsanou 6, plný trojuhelník, dokončíme cvičením 4. Tak pozor, čteme zadání a video si vzpomene na tohle, počkám. Pokračuj v řadě, počítej a piš nebo napiš. Pokračuj v řadě, tak tady je řada... Plus 1, plus 2, plus 1, plus 2. Aha, ono se to pořád opakuje. A tady je zase minus 1, minus 2, minus 1, minus 2. No, já si myslím, že tohle zvládnete. Zkuste to sami a uvidíme. Za chvíli se sejdeme po přerušeném videu. Tak, jak jste to vyřešili? 0 a k tomu přidáme 1, 1, 1 a 2. Tři a jedna, čtyři a dvě, šest. To bylo jednoduché. A teď zase zpátky od šesti. Šest bez jedné, pět bez dvou. Uh -huh. Tři bez jedné, dvě bez dvou, nula. Podíváme se na řešení, svítíme zeleně, ale víte, co mě napadlo u toho sčítání? Já si tady vemu do počítadlo, jak ono se to tam střídalo. Jednu jsme přidali, dvě, jednu, dvě. Dokázal by počítat a pokračovat v řadě někdo ještě dál, tak jak, jsem, jak tady skládám? No, to by pro vás mohlo být zajímavé. Tak, možná, že se do toho pustíte, možná, že ne, ale tohleto cvičení a tuhletu stránku jsme už zvládli.